Ano, prosím, trošku strpení. Ano, a už se nám blíží kapela známá americká. Říkají si Radiátor! Velký potlesk pro Radiátor! Já už jsem vás nikdy neviděl. Radiátor! Si na si dospíváme. Takže co? Přišli jste si poslechnout nějaký ženský rock? No. Kurva, je tady někdo? Jo! Tak. Takže přišli jste si poslechnout ženský rock? Jo! Tak to jste měli jít do Nashvillu, protože my hrajeme hard country! Zahraj mi něco, kamarádi! Zahraj mi něco! Já nechci z toho a pořád se vrstu a zase